Ahoj děti. Strana nadepsaná L, prázdný trojuhelník, je zakončena čtvrtým cvičením. Pojďme si společně přečíst zadání. Jdeme na to. Napiš slabiky la, la. Jak se tyto slabiky píší, to nám ukáže Agátka. Tak prosím, Agátko, jak se píše la? Tak nejdřív motýl dolů a polince potom, a přiletí na kytičku A. Mhm. A v tuto chvíli Agátka napsala la. Dobře, a vy to budete trénovat na prvním řádku, tam píšete la. L je od druhé pomocné linky a potom na lince tady vodorovně, zleva doprava a A blízko něho. A nezapomeňte dělat mezery. Takže na prvním řádku LA a na druhém řádku LA. Prší od zhora ta čárka, takže motýl L přiletí ne na A, ale na A takhle to ještě jednou zopakujete. Výborně. Fajn, vrátíme se do cvičení. Rozcvičíme se tady na tom obrázku. Takže já si vemu pastelku, vy až za chvíli. Pěkně si sednu, držím ve třech prstech pastelku. Nohy mám opřené o zem, takže motýl od zhora dolů a potom zleva doprava. Kytička a jedna noha, druhá noha a v prostředku. Ještě si to vyzkouším jinou pastelkou. Takhle, takhle to byl motýl a teďka kytička. Tak, a vy si to vyzkoušejte, kolika pastelkami chcete. Přerušte si video, natrénujte řádek, kde budete trénovat. La? a potom řádek LÁ. Tak ještě jednou přerušte video, v klidu napište, no a za chvíli si ukážeme, jak by se vám to také mohlo povést. Děkuji. Tak, tady se ukáže řešení. Tak, povedlo se vám to takhle máte tady čárky, aby to bylo lá, dodržovali jste i ty mezery, vešlo se vám to do těch domečků. Skvělá práce. Naučili jste se psát slabiku la a také slabiku la.